Ty, vem mi tamhle, tomu já se přidržím větve. No, tak... Já se přidržím toho stromu kucí. Odstrčte mi tam. A musíme hned na pravou, jo? Takže musíme zabrat. Co může? Tak jedem už, jedem. Pak jeďte dozadu, teda co máme. Ještě zaberte dozadu. A už točíme, tady to vem tou skulinkou. Naver, vám kontra. A hned jít vem doprava. Zaberte. Dobrý, už stáčíme, dobrý. Pořádně se zafurtujte. A kameny hlašte, vodu mi hlavně neříkej. Vidím. Ale a musíme do té škvíry jezd, vole, musíme mít rychlost. Gran kontra maličko. Dobrý. Jdem kontra malinko. No, dobrý. Dobrý. Dáme čunte. Dáme kontra. Čumte a neslavte ty vole! Další kamen! Kurva! Koukejte kudy! Já mám kontra maličko! Dobrý, rovnáme. Milan, kontra malinko, Milan. Dobrý. Zaberte, vytáhnem to trošku. Dáme malinko přibrzdit. Dobrý, super. Kudy teďko? Levá, pravá? Já nepřibrzdím malinko. Jedem a kudy koukejte na kameny. Koukejte na ty kameny, zlý vole! Další! Moc, Milan kontra! Zaberte trošku, ať nás to vytáhne! Milane, kontra malinko, Milane, kontra! Kudy teda levá, jo? Levá, zaberte malinko, zaberte, jak máme rychlost. Musíme víc na levo. Bacha na ten kamen, jo. Na té levé straně. Dáme kontra, Milan, dobrý.
Koukejte, koukejte, nevidím nic, Milan kontra! Milan kontra! Milan kontra! Milan kontra, zaber, dál! Chyťte ho, Karle, Karle, chyť ho! Dobrý, dobrý, dobrý! Sedněte, odpíchneme, to půjde tady z toho kamene. A musíme levou, pravou nedáme, mezi těma kamerama musíme. Klutý, ne tady mezi těma kamerama, jo, bude tam málo místa. Karle, musíš se odtržit. Píčo! Dobrý, dobrý, stranáme to! Rovnám! Karel, kontra trošku, dobrý, dobrý, dobrý! Naberte rychlost! Dobrý, naberem rychlost a stranáme to, rychlost ještě! Kameny hlašte, kluci, nevidím nic! Proudu, Eren, proudu! Kurva, Milane kontra! Já ty kameny ale fakt nevidím, ty vole. Proudu bajeme, jo? Proudu! Dobře, dobře, to je ono. Karel kontra! Karel! Kde je kámen? Kde kontra? Dobře, dobře, dobře! Zaberte, píchej, Matěj, píchej! Kde je kontra? Dobře, dobře, dobře! Uzývám už! Doprava trošku, jo? Pravo mi jen kámen. Tak jdem víc doprava ještě. Dobře, dobře, to je ono. Jan kontra maličko. Dobrý, dobrý, dobrý bíl. Tak zaberte ale. Dobře,
Doprava, zaberte, zaber, Matěj, zaber, zaber! Kam?